Pavel z Kožepa, čarodejka. Varujte, smrtelníku, úprimne. Nenahlíže do hlubin mých očí, do propojení veškeré ochrany postrádá. Tvá přirozenost lidská zvočí. Ty staneš se otrokem moci mé, jak loutka pevných rukou loutkáře. Nezachrání tě už ani modlitba, staneš se mým otrokem bez tváře. Jsem čarodějkou z prastarých temných časů, zapsaných do kronik vázaných v lidské kůži. Je na chvíli mi do očí pohlednout postačí, mou sílu a svou slabost poznají všichni muži. Mé oči pohltí tvůj nejeden sen, již nedovolím ti ode mne colnout. Dobře si rozmysli, jestli to upřímně chceš. Máš vůbec odvahu si troufnout? Jsem bosvorka z nejtemnějších snů kněží. To přede mnou se strachy chvěje celá církev. Hroutí se základy náboženských pravd. Po pohledu do očí mých na ničem jinemž již nezáleží. Jsem striga, jdu za svým a neptám se, zdali mé třeba následovat chceš. Jen jednou se dostaneš do mé moci, už z obětí mého náručí neunikneš.